bratříček Tom. A tohle je můj tatínek. A moje maminka. Vám je uvádí prasátko Pepa. Méďa světoběžník. Tati, Méďa světoběžník půjde s námi. Tady Méďa je náš školní talisman. Teď si ho může vzít domů Pepa. Má svoje pyžamko a fotoalbum a kartáček na zuby. Všechno je tady v kufříku. Rozumím. Pepa, tatínek a Méďa světoběžník přijeli domů. Maminko, na dnešní noc máme doma vzácného hosta. Vážně? A kdo je to? Medvídek světoběžník. Má svoje pyžamko, fotoalbum a kartáček na zuby. A k čemu je to fotoalbum? Nafotíme s ním nějaké krásné a fotoalbum a zajímavé fotografie. Medvídka už hostili kamarádi z celého světa. Londýn. Tenhle Méďa má ale zajímavý život. No, myslím, že ho bude mít zajímavý i u nás. Pepa s Tomem jdou do postýle. Kamarádi, tohle je Méďa světoběžník. Ahoj. Je to náš vzácný host a vy mu musíte udělat místo. Grrr. A tohle je Mr. Dinosaurus. Mluvení mu ještě moc nejde. Takže uděláme do Méďova alba jednu fotičku. Řekni sír. Sír. Grrr. Tati, zítra Méďovi připravíme skvělý den plný zážitků. Co takhle? Zajet na severní pól. A co zajít do supermarketu? Ano.